Takže u lidí tady je Kogi, já jsem tu společně s Trimaxem. Čau, čau. A rozhodli jsme se natočit další mapu od fanoušků. A já tentokrát je to od těch lidí. Fili, Olik, Kirara, Izik. A tady máte všech ty kanály, jak se můžete kouknout. Chvíli se na to zaměřím. La la la. Tak, a jdeme dál. Takže enjoy, pravidla, enjoy, ok. Hraj na písvu, to máme. Pravidlo je nepoužívat hacky, mody a td. Třetí pravidlo bloku, bloky není, čo ani nepokládej, pravidlo jsou dva, můžeme používat TP, ok. Vyspíš se u každého, ok. Tak, diamanty budou asi to. Vlož si radši. Budeš sbírat. Ale máme si tady radši vložit, a ježiš, tadyhle end hnedka. Čekej. End? Jo, takhle. No, jak to myslím, ne end, jak to myslím. Konec světa. Jo. Tak počkej, vezmeme tyhle ty věci všechny. Ty se nevím, čeho nám bude chleba. Já dám pět chleba do tý, do truhly. Ty jsi hňup. Ty jsi mě ale schodil. Já měl všechny, ne, ty jsi mě schodil. Já jsem tam jenom stál. Ty jsi mě schodil, já jsem měl se všechny věci. Já jsem tam jenom stál. A dával jsem to do bedny. No a taky, že jo. Ne. Jeď, jeď. Teď ho vidím zase v bloku. Tak. Nevím, jak to, jestli to nebyl lagová, proto máme přezamačí, nechtěl jsem trval na server. A exkus. Tak ne. Já můžem používat TP, takže když to, někdo udělá, tak se můžem portnout. Ne, mě se to laglo. Hele, já tam nechám nahoře. Tam nechám jeden blok, o čím budeme proskakovat, protože mě to vždycky spawne blbě. Jo, to je ten bug. Nebo se pojď vyspat. Spím pod postelí. Je, já taky. Tak jdeme. Kudy, tudy. Hop. Tak parkouru. To, jak strahu tu hru, to, tak se mi to docela laguje, nevadí. Tak. Kogi, ještě jsme se chtěli o něčem zmínit, tak já nevím, co se chceš ještě zmínit. Nechci. Tak, teď to. Okay. Já jsem lama. A nebo to necháme na pátek. Překážka byla jednoduchá, ale co ostatní? Jasně to bylo jednoduchý, tamhle Trimax ještě možná skáče. Tady je jablek, můžeme si třeba opálit, ale či já si jdu uvařit jablka. Co se vzal to? To lomem. Kouky, slyším se. Utíkej! No. Drž shift, když skáčeš, jako když přeskočíš, tak ho podeš. Jsme tady. Tu. Jde ti to otevřít ta truhla, co mám sem přijela. A jdem se vyspat, jo? Jde ti otevřít ta truhla. Proč není tma? Aha. Přes danu. Já jsem to hodil. Dobrou noc. Dobrou. Já nevidím, jsi zmizel z té postele. Já to taky nevidím. Tak jo. Zase věc z té truhly. Jo, utíkej. Ah, voda. To běžím, jo. Voda. Pojď se vyspat. Run. Tak, co tady máme? Nemůžeš se vrátit, dávej pozor, kam šlapeš. Vem to. Beru. A počkej, dáme pozor, kam šlapeš. What? Ale tady ty prošlepety bacha na zemi, jo? Přeskoč, jo, radši. A počkej, nechoď sem. Počkej, já se jdu podívat sem. To se mám zkusit zmáčknout. Hoho, díra, haha. A tady věříš si. A tady je bedna s diamantem, a co tam je? To bych taky rád věděl. Ale jo, já to mám, co jsi dal.
What? Já tu mám cestu dál. Já tě portnu. A pojď. Jo, co to je? Hajnem si. Haj. Já jsem nevěděl, jak jsi skočil z první postele na třetí, ne? Tak jo. Co to kterou bylo? Cestu si zvolíš? Těžší, lehčí. Jdem do ty těžší, ne? Oh. Co to bylo? Ježiš, uh-huh. Se nám jako odstraní po tom schodě, jo. Tak šplej. Můžeš jít. Co to je veška? Lol. Spunde. Tam je to láva, ne? To je pá úžasně. SpongeBob, SpongeBob, op. Hop. Ne. A máme po věcech. Já jdu zpátky tam, jsem také na to plošinu. Já jdu tou lehčí. Já jsem se tě potnul, tak nic. Aha, ona ta lehčí je úplně, jo není. No, o trošku lehčí. Dobrá. Jo. Lol, tady už musím skákat dolů, jo? Mhm. To jsem na sebe zvědavý teda. Ahoj, Trimaxi. Ne. Aha. Ty, ale docela těsně, no. Tak jako. To mu patří. Ne. Jsi tam? Já se pohnu. Já jsem to. Ty jsi umřel? Mhm. A pojď to lehčí, ta blíž. Aha. Okay. A nešlapí na ten pressure plate, jo? Ne, jako kdybych to neříkal, mega. A ty jsi tam na něj taky šlapnul? Ne, já jsem ho přeskočil. Ach jo, to je hrozný. SpongeBob, SpongeBob. Bam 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 bam. Jako bych to říkal, jo. Tak asi. Do zmáčku to červený tlačítko. Do baby přiškol to. Ne. Ach jo. Tak. Jako kudy tady mám teďkon skočit? Ty jsi šlápal jsem na ten pressure plate. No tak asi těžko. Tak já jsem byl tam nahoře. Tak já jsem byl tam nahoře. Tím případem jsi to někde otevřel. Tady. Počkej, jak já to zkusím. No, teď jsi to otevřel. Jo. No to bude na videu, já to vím, že si ho předtím zmáčknu. Já bych to jako normálně, já bych to normálně obešel, ale nemám je podvádět. To se nesmí, jo? Ne. Aha. Jako napsaný to tu není, ale to by to jinak nebylo takhle pěkně. Ne! Ty! Celně portné už lezuje, to normální? Já jsem tě neviděl, že lezeš. No, tak už to se může v říku, a ne, já si polezu dolů, že jo, pojď. No tam se prostě dostat nedá. Proč to neskočil se zase? On se nemůže rozběhnout na těch žebříkách nebo co? Může, ale nesmí, že být tak nalepený u ty stěny. Ty doufám, že se někde zmáčeš ty schody a já se spadnu. Co je vřadí mý jiné zmáček? Ne, vůbec. A to fakt ne. Jak zítra bude překvapko? A svádí to na mě, že já ho schážu. Zítra bude překvapko video. Jaký? Jo. Ahoj. Podaj mi ruku. Mm-hmm. Pomoc, padám, pomoc. Všem to není PVPčko. Není. neskoušej to. neskoušej to, říkám. Běž. Já musím říkat, jak já jsem běž. Ne. Dělej. Okay.
A tam se nedá dostat. Víš o tom? Jsi si učil takhle. Hustě. Jo. Já jdu tou těžší, protože tam se nedá skočit. Kam máš jako skočit? No tam do té vody, do toho kostičky vody. To je to, jak to se jako dá, jo? No, právě o to lehčí ne, takže já jdu na to těžší. OK, jdeme tou těžší. Že ve skutečnosti lehčí je těžší. Počkej, já zkusím přeskočit. What? Traf se! Ty vole. Ty jsem tam úplně začal skákat. Panikařit. No. Jsem jich zmatky. Dal to? Ne. Co neviděl, že bys umřel. A vždycky přemýšlím, jak skočit tadyhle na tu druhou stranu. Ježiš, to jde. Ne! Ne. What? Ale jo, ale ne. Jo. Takže. Takže, co budeme dělat? Pojď. Teď vidím strašně černýho a chodíš ve zdi. No já jsem černý, že jo? A nevidíš? No tak je ještě jako černější. Kolik ty jsi mi něco neřekl, ty jsi černý. Ne, já mám jenom černý oblek. Jo, dobře, dostal jsem se sem a teďka už to bude pohoda odsaď. Koukej, jde sem. Tady nahoře. Koukám, no, tak skákej. Pohoda. Pohodička je, že jo? Tak si říkám, prostě úplně pohoda. Ne, já jsem se svojím rozběh. Tobě ten parkour nějak jde, tyjo. Strašně, a vždycky mi jako šel, tyjo. A ty konto zmačknu, jo. Zase já, vidět někde tady nějakou páčkou skrytou. No určitě. Třeba už je ta mapa udělána nějak, že tady jsou ty stringy, jak se dají položit, víš co? Jo, přesně tak. A na zde se těším. To bude zase možností do adventure mapíš. Proč mi to nejde? Proč mi to dělá? Tak. A teď konce musím... Já prostě trefit. Tak až tam budeš, tak řekni, já se tam portnu. Tam nahoru? Jo. Já jsem spadnul. Ale já jsem prostě taková, že už nevylezu ani ty žebříky. A nebo víš, sabu stát nahoře a ty se budeš na ně portovat, abys se nemusel furt vylezat. Okej. Okay. Budeš mě zabírat. Jo, tak pojď. Můžeš se portovat. Tak jdu na to, jo. Jsi pro, tak... Ne, mám to přestat spintovat. Takže... A mě to nenapíš opačně, jo. Já vím. Jsem dobrý. Tak jak to skáčeš. Hop. A počkej, já se portu na tebou. Drž shift. No. Dobré. Hop. Ty vole, takový kousek. Tak pojďme se na mě a teď tam skočím, jo. Mhm. Aha. Přeba nedám, že... Ty by se strefil, to by bylo fail. Drž shift, ne? Tak, držíš? Mhm. Počkej, na mě ne to. Já vím. Tak, víš. Ty vole, takový kousek. A jenom počkej, počkej, ještě ne to. Můžu? Mhm. Bacha. Jo, jsem tam. Fakt jo. Jo, tak se portně. Píchá, co? Píchy. Tak běž naše oblíbené kaktusy. Tam se nedá skočit, to už vidím. Ne, nedá, ono to vyrostlo.
tady můžeš vyskočit blokápů, to vyrostlo. Už to dá. Nech to, což tam bylo umyslně. A no tak umyslně to nepůjde, ne? Všechno jde. Fak, ale v Minecraftu nemůžeš to. A jde, v Minecraftu, Minecraftu je možností. Mhm. Ne, aha. Tak jak je takhle skoč odsud, semka a tam. Takhle. Teď takhle se nepovedlo. Ty vždycky srazí padou. Ne, píchy, píchy, jau. A co? A tak já tě tu bešnu. Ne, nepotřebuji žádný bešování. Pojď tady, Mexiku, pojď. Jo, ty mě šikanují ty kaktusy. Au. Počkej, proč mi nejde skočit? Aha, ale... Ty si spadnu. Takže obejít to asi nepůjde, no. No, to teda ne. Pam pam padam. Jau. Teď ten určitě taky vyroste, jasný. Jo, jo. Tak pojď k lidísku. Jdu. A tamhle ten virus, to jsem viděl jako na vlastní oči, tak. To no, běž, ale umírám. Sam jo. Bože. Já běžu tam na ten kaktus. No, jsem. Zase to vyrostlo. A no, tohle taky, no. Jo. Tenhle taky nebo ne, asi jo? Nevím. Já, jak to, že tenhle ten je takhle tady malej, si to jsem dal? Není tam. Jo, jsem kretén, počkejte, je druhá. Chceš to? Ne, já chci to. Kam jsem hodil ten třetí, co tady je? Stanek, už jsme o ně přišli. Ano, bíhle, přesně žonglovat a pojď skákat. Žungl. A dost. To jsou ty kaktusy. Blbý kaktusy. Pichy, pichy. Můžeš, dávám ti přednost. Ne, promiň. Ne, pozor. Ne. Tam je ten virus, ne, teďkom. Ano. Asi jo. Ježišmarja, jak tu si po... Jo, hop, tak, a ne, přeskočit. Tyva, teďkom jsem to asi poskočil. Stopni se na mě. Tadyhle bych to normálně takhle proskákal, šup, šup, šup. To můžeme zkusit. Tam po mě skaku. Já jsem to skočil, tak to jde skočit, velký. No. Akorát ty dřevěny jsou jakoby na odpočinek, víš, aby, když hodně umíráš. Počívám. Ale... Ty vole! Pardon. Krocan. Co? Běž. Já u mě to nemůžu vyskočit. Aha, promiň. To se můžu já, viď? Jo. Proč jsem to naskočil? To proč se nemůže položit dy a ty hned by jsem to nějak očítoval. Já se mrknu, kdo mi otravuje. Tak, ok, jenom dál. Běž, běž, běž. Bacha. Já zkusím bouchnout. No víš, a ty... Bouch. Ty vole. To jsem tě jen bouchnul moc. No ale moc. Musíš jemně. Je takový to plác. Mám bouchnout?
Ne. Prosím, dej to. Ty to dej, šup. Skákej. No, nervy. Okay. Já ti teda přinesu kaktus. Kam? Běž. Víš, co já udělám? Nás tam bude lákat skočit. Tak. Aha, ono to tam zmizeli. No, to ničí, že jo, kaktus. Jo. No, tak to je nově přidaný, ne? No, já jsem dlouho. Ej, tak to... No, to je nápad na koš. Co to znamená radši ani říkat? Co? V tom videu. Jo, hej, tak už se můžete těšit v single player let's play, budeme dělat koš. To bude hodně záčivný. Koukej, nepřeskočíme to. Žádný přeskakování. Já nic, já muzikant. Pojď sportně se na mě. Ne, veď tu truhu, nemám nic rozbíjet. A skákej. Tyho, počkej, musím se na tebe potknout. Ej, můžeš. Tak, bacha. Počkej. Nezdávej to hnedka tu mapu, běž. Nikdy to nezdávej. Bacha. Jak jsi to skočil? No, easy peasy. Pojď, pojď na mě. Ne. Konečně. Postele, juhuu. Wow. Spí. Spím. Co dá skrovat ty chat, to jsem taky nevěděl. Tak ty diamanty asi brát nebudem, protože to nemá se nějak smysl. Tak jdeme dál. Tvůj poslední úkol, jsi připraven? Jasně. Oh. Co to udělá? Nevím, ale něco zjišťovat. Co se děje za mnou? Mhm, padá to TNTčka všechno a já se tam dostanu. Lol, tak já se tam dostanu úplně v pohodě. Jak to? Já jdu takhle potom. Kuky, můžeš normálně tady takhle. Říká se, jako musím vrátit pozor. Tak. Tak já nic ničeho netoš, jo? Co? Nezbývá nám nic ničeho, než to jako přejít. Tak a tady se vyspíme. Když to není poslední kolo, když je to ještě něco. Že mi spíš u nohou. No, to, no. To jsme na sebe zvedali. Tak běž. Já, tam je nízký strop, ok. A teďka, jo, dobrý, vyspali jsme se. Ups, já jsem na spawnu. Your home, but was... jasně. To. Jedu. Brum, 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 brum. Brum. Čekaj, uděláme se tam postele upravený. Letím, je to zabugovaný. Tak. Tak, pojď se vyspat. Tohle mám, že spadnu do díry, až tam. Až tam je vedle mě díra. Dobrý. Ale kdo mě to vzkoje? Tak běž. Když se tam tak hrneš. Nízký strop. Jo. Mě vede. Co je v té bedně? Co je v té bedně? Tak. Ne, ne, přeplavu to, ne. To je reálnický strop, jakože vážně.
Hooker. Už se na mě s těma tvýma slovíčkama. A nic, antifire tam není. Mě napadlo skočit do té pavučiny, víš co, jako jestli tam zastaví v tom. Jasně. To asi ne. Všichni otravou na tom skypu. Přeplostne. Poslední část. To byla jo. Šup, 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 musíme to dát. Ne! Brm. Ne! Já jsem se pustil. Pustil jsi to do kalhot. Tam se nezastavuj, normálně skoč rovnou. Hop, hop, hop. Vidíš, jak jsem to udělal? Nesmíš se zastavit. Mhm, že jsi teď tam. Tam máš nízký strop a ještě k tomu pavučinu, protože jsem tam nesel. Tak to jsem šel na druhou stranu, dobře. Ne, to jsem šel špatně. Jako myslíš, že to jde skočit takhle? Mhm. Jo, ne, no. Pravda. Pravda, to umeš. Ježi, já zase jsem skočil špatně. Ne, jsem na konci, ne, pomoct, pomoct, pomoct. Ty jsem byl, co jsi udělal? Jo. Co jsi udělal? Normálně, či, jsem skočil. Jasně, ale co jsi udělal, že jsi spadnul? No, prostě jsem se tam netrefil, no. Klasika. Co jsi mi se nezdá? No, nezdá. No, dá. Tome, probuď se, jo. Tome, probuď se. To už na mě? To, ty, čiže, ne, to moje jméno. Budu mluvit na sebe. A co je na tom tajnýho, já jsem taky Tom. Já musím být takový tajňácký. Tak já tam vypípnu to své. Píp. Okay. Ne, to tam nechám. Nebo ti to vadí, že to vědí? Tak jako... Jo, někdy mi posílal nějaký fanoušek, že si někdo udělal Skype. Teda Skype. Channel, který se jmenuje 3MaxX2. Jo. Já vím. A lajkuje všechny Lukasko Records videa. Tak to nevím. Takže, a já to tam nejsem. Kogi, teď mám vypípat to tvoje jméno? Nemusíš, jsem tady, můžu se potnout. Sýn slávy. Dík. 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 Bravo, zvládl jsi naši mapu, kolik máš diamantů? Ale ani jeden, ale tadyhle jich máme. Fuuu. To je. Já to převedu. To je pěkná mapa, jaký se ti líbila. A nevím, jak se jmenoval nějaký D a K, nebo co takový jsi to jmenoval? Kuky, takže tohle máme diamantů. KD. Či já se kouknu, jak se jmenuje ta mapa. Myslíš, že umím počítat do tolika, jo? Jmenuje se to parku mapa Bifilio Lik Kira Izik. To byla dobrá, hezka. Jo, tak to jsem si spletl s tou předminulou mapou, co jsem chtěl natočit, a to byl nějaký D, D and I, a ta se mi moc nelíbila. To jsem natočil. Takže jo, takže to je asi všechno od nás dneska a my se s vámi loučíme a pa pa. Ty nepozdravíš? Čau.